Utálíme na správné místo umístit. Tak, plácnutí proběhlo dobře. Zajímavý takhle motání kurtu. Tak to má vypadat, paráda. Dobře, já ti to seberu, kámo, za mě ne! Vypadně, říkáme co? Já se tady asi blbě motám. Co tam máme? Položeno, plácnuto, mám to zkontrolovaný. Hasičák na místě a jde! Vypadá to super, máme na stopkách 45 sekund, takže skvělý čas. A stop! Páni, pokiaľ ste pripravení, tak si dovolím teda odštartovať druhý súťažný tým betonárov. Pripraviť sa, pozor! A fandíme! A ten tu gumu nezastaví. Zastavil, to dobře oni. Plácnutí proběhlo v pořádku. Je vidět, že už to kluci dělali. Ten trik s tím kurtem vlastně motá jenom půlku kurtu. Vychytávka jak bejk. Ještě není smotáno. Ještě ne. Soutěže probíhají už 8. ročník, takže chlapci už vědí, jak na to, aby to bylo co nejlepší, to je paráda. Složeno s přehledem. Hasicí přístroj stojí. Hamíček nám upad. Nevadí. Tohle bylo malé zdržení. Můj ohrad je, že ten čas bude o malinko lepší. A konečný čas je 53,60. Měli zobrať, za kedy to ja budem teda stopovať, tak milí vám tu na noči pre vás od nášho partnera. Tak si poďte k bude zobrať. Pánové, deti majú ranúky, my sa ideme zabaviť touto súťažou. Decka, nebehajte na ňu teraz. Pokiaľ sme teda pripravení, poprosím, aby si mi chytila ten mikrofónik. Chalani z Komexu sú nachystaní. Potom, decka, nebehajte nám tady to zadom, aby nedošlo k nejakému úrazíku. A ideme teda odštartovať tretí súťažný tým z Komexu. Chalani, pripraviť sa, pozor! A jedeme třetí štafetu dnešní odpoledne. Nebylo plácnuto, kámo, nebylo plácnuto. Děcka, pojďte honem, ať vás neporazí, oni jsou jak tank. Tak pojďte fandit. Komek toho. Tady se vidí ta rozvaha, jistota. Stopky nám běží, aktuální čas je 40 sekund. Trojuhelník v pořádku, štafeta předána. Hasicí přístroj na místě. Pojďme dotáhnout poslední vteřinky. Jedem, fandíme, stop! Tak konečný stav je minuta a 2. Vidět úplně z kratší perspektivy, tak je tady taky ta možnost. Tak už to dokončíme, protože Juraj fakt jako zmizel, takže stále probíhá tombola, stále probíhají tady po celém areálu prodej nápojů, jídel, náhradních dílů, upomínkových předmětů, pneumatiky a tak dále, tý zábavy je tady fůra. Máme tady dětský program, ať už tady za náma za stage, anebo tam vzadu, nevím jestli je to Koltoš nebo centrifuga, točí se to, já se na to dívat nemůžu, já bych papal ven. A je tam spousta dalších věcí. Ja sa ospravedlňujem za to malé zdržanie, ale potreboval som zmerať tep. Máme tu aj záchrannú službu a bolo treba sa postarať aj o pitný režim, takže som len vybavil nejaké malé technické detaily. Ale vidím, že chalani z nadresu sú pripravení, takže môžeme to kľudne odpískať. Odostávam mikrofón chalani a ideme to odštartovať. My jsme tu přestávku krásně využili, Juro, dle tvého přání, tak vůbec nic se neděje.
Můžeme na to, Mili? Já myslím, že můžem a jdeme na to. Pripraviť sa, pozor! Kurva, ten má hlist jak drost. Pěkně, já bych no nevím, jestli ti tohleto Jura uzná. Měla by tam ta pneumatika být. Počkej, to se zalepuje eurama. Také eura, takhle. Tak pojďme na to, pojďme podpořit tým, který se teďka popasuje s touhle soucí. A pojďme jim dát podporu. Zatím jim tady pěkně. No je vidět, že ten v pořádku, že ten provoz se jako hodně zlepšil, protože klukům dělá velký problémy rozložit ten trojúhelník, takže ho často nepoužívají. Takže technika jde dopředu, nejsou havárie, nejsou poruchy a kluci už to pomalu zapomínají. My jsme je mohli prověřit na dýchání suzovů. A konečný čas máme 1 minutu, 1 vteřinku a 39 skočí. Kámo, to není odsavačka, prosím. Pán praotec sa ešte hrá s tým vypínačom, tak... Tohle jsme vidět nechtěli, nikdo z nás. Jak je Dalím pripravený a už sa dohral s tým, tak môžeme mi pokračovať ďalej. Takže chalani, pokiaľ ste pripravení, ja si zapínam časomieru a ešte raz vážne, budem absolútne nestranný v tomto, lebo súťažíte vy teraz sami za seba. Naozaj vážne, úprimne. To mi môžete veriť. A držím im palce samozrejme, to je tiež úprimne. Takže chalani, pripraviť sa, pozor. A jedem, domácí tým. A pěkně, tak jak má být doma. Správně, plácnu to. Jo, kámo, tohle asi byla špatná taktika. Já bych pak ještě poprosil tam zástupce Kerchru, než to předáte dalšímu, vylejte to. Jo? Tady trošičku zklamala technika. Pojďme fandit, podpořit. Jo, pozor, zase jsme to nahnali na trojúhelníku. Jsem byl, myslím si, že nejrychlejší. Ano, ten byl asi nejrychlejší. Hasičák v pohodě. A teď loptička. Člověče na to, jako má figuru, on má frekvenci toho běhu. A je tam konečný čas, 1 minuta, 51 skočí. Odštartovať, pripraviť sa, pozor. Předání v pohodě. Kámo, pro příště, jo? Balíš jenom půlkou toho kurtu vlastně. Tak fandíme dělostřelcům, pardon. Podpoříme je. Na běhu, paráda, hodně rychlá štafetka. Jo, ten udělá 3 kroky na konci. A pozor, měl by stát na tom. Tak, no. Nevím, jak si s tímhle. Já jenom takovou vstupku, pokud by se ještě chtěl nějaký tým zúčastnit, protože tohle je poslední tým soutěžní, takže pokud má ještě někdo zájem a má sestavený tým, tak není problém. Klidně ho můžeme zapsat a zařadit ho ještě do soutěže. Juro, takhle, jak by to řekl, škemral rukou, 5 vteřin, 5 vteřin penalizace. To bylo 5P. On povolil ten kyblik. Mělo by to stát správně. Takže to jsme tady upozorňovali jsme na to. Konečný čas i s tou penalizací, která byla udělená, tak je 57 vteřin a 80. To je krásný. Takže jestli teda ještě se někdo by chtěl zapojit, tak je možný sestavit další tým, pokud máte zájem, tak se přihlaste.
Tohle byl poslední soutěžní tým, takže máte možnost ještě. My jdeme do toho. Představíme tým Juro, půjde s náma soutěžit. Asi, tak paráda. Bez stresu, to stejně chlapi porazíte, buď v klidu. Takže to na vás. Jo, tak jdeme to odstartovat. Decka, ešte raz držím vám palce, ukážte to nám dospelákom, ako sa to má robiť. Takže pokiaľ ste pripravení naľavo a napravo, pripraviť sa, pozor, štart! A pěkně tam musí být na té kostce. Tak, plácnout. Tak, teď se ukáže tatínek, technika správná. A dělej na ty ruce, ty jsi musel být na vojně, šup. Jestli vám to teďka zkazí, to bude ostuda. Podpoříme tým Dřevaři junior. Předání v pohodě. Šup, postav, ta zadní. Tak, taky dobře zvolená, zadní, tak. Dobře zvolená technika, jako super, super. Musí stát, tak, plácnout. Jak to vypadá? Půjde to tam? Hoď, honem. Pojď, máte na to. Máme tam 50 vteřin. Pojď. Stop. Konečný čas je 53 vteřin, celých 74. Překli je? Překli někoho? Jo, překli. Hoši, kamilňáci. Takže pokiaľ ste pripravené, dovolím si odštartovať tohtoročné prvé, dúfam, že nie posledný ženský tým. Takže babi, pripraviť sa, pozor. A jedem, fandíme chlapi, fandíme, hej! Plácnu to. Super, zatím to jde úplně skvěle, holky do toho. Skvělý úplně. Ještě kousek. Zadní je to. Tak, zacvaknout. Nožičky. Stojí. Krásný výkon, dámy, gratulujeme. Gratulujeme.